Conkurado je aukce na ruby, kde vyhrává nejnižší nabídka. Skutečně, nejnižší nabídka. Toužíte po novém telefonu, herních poukazech, elektronice nebo dovolené a nechcete za to platit Myland? Tak jděte na Conkurado.cz a získejte to všechno doslova za pár korun. Představujeme vám aukční portál se zcela novými smartfony, notebooky a jinou elektronikou s plnou zárukou. Vydražíte zde i vouchery na Steam nebo dovolenou, a to za cenu, kterou si sami zvolíte. Naše aukce jsou úplně na ruby. Lidé přihazují na své oblíbené položky, ale pozor, vyhrává ten, kdo nabídne nejnižší částku. Na Conkurado je totiž vítězem aukce ten, kdo přihodí nejnižší jedinečnou cenu. Chcete nový iPhone za pár korun? Ano, jde to! Můžete takto získat nový telefon nebo notebook, o kterém jste vždy snili, nebo dovolenou za cenu, kterou si sami určíte. A je to doma! Ponořte se do luxusu za pár drobných. Přidejte se ke komunitě našich spokojených dražitelů. To je pecka! Vstupte i vy do světa, kde se drahé zboží stává dostupné každému. Navštivte www.conkurado.cz a zapojte se do aukce na luxusní zboží jen za pár korun ještě dnes. www.conkurado.cz